Jo, zítra 2 fyziky. 2 fyziky? Tak to nejdu. Se omlouvám, byla zácpa. Za 4. Yes. Studentka z matiky. Dáš to. Čtvrtletka z matiky. Easy. Nemáš věku? Jo, jasně. Kolik ti to vyšlo? Mladý muži, kam jdete, když nejste přezutej? Je, tak jenom trochu bláta, ne? Ty vám ale z toho testovali všichni 5. Ne, tohle. Ty vole, to je smrad. Nemáš úkol? Jo, ale nám to blbě. Cože, vypíše? No zase. Tak co, učil ses? Já to ani neviděl. Jednička. No, měl bych se učit. Nedáme mi živku. Nějaký dobrovolník? Ne, dneska ne. No, tak třeba rozumím. Prd to. Nemáš smrcháč? Tohle to se neučí, to tam Dáša nedá. Tohle nechápu, že to tam dala. Jo, konečný víkend, můžeme se učit. Dneska se ožeru. Ty vole, viděl jsi už někdy ředitele? Ty vole, dneska se vůbec neprášil. Bohužel Duvka, za 5. Ty vole. Úplně. Úplně. Máš ten úkol? Jaký úkol? Ty vole, jsi se dneska vůbec neschodil. Co teď máme? Matiku. Matiku? Aha, tak to mám tady.